Takže čus lidi, tady je Mispy a v dnešním videu se tady zareagujeme na kanál Pepe, to už znáte z mých videí asi. A podíváme se na parodii na prasátko Pepa, která se jmenuje Prasátko z Dina a název tady máte už Skibidi nemoc. No, tak uvidíme, jestli to bude zajímavý. Let's go, jdem na to. Skibidi nemoc. To byl zvuk žího děcka. Říká se to... Hned ten začátek je úplně prostě, nevím jo, jak vám to vysvětlit. By the way, mám v plánu tak natáčet, jakože, jestli znáte detailní pohled kanál, tak já budu natáčet všechno špatně a všechno dobře v nějakých těch filmech a takhle. A já budu natáčet, jak se jmenuje, no? No, nula logika a 100% logika. Něco prostě hodně podobného. Ano? Muky teda, paní učitelko. Ty mě neopravuj. Teď jdu zavolat tvojí mámě, teda doktorovi, že tady kašleš jak Godzilla. Ježíš, zase mě někdo píše na Instagram. Halo, co se stalo? No okamžitě tě přijeď, pane doktore, jako. Jo, už jedu, za chvilku jsem tam. Ježiš, ta D1 je strašně hrozná, všechny tady předjedu, tak dostanu pokutu hodno. A tak tohle muselo být hodně práce, ale s tím. Hele, kam dejte like El Pepovi za to, že tohle zvládl normálně dát takovouhle těžkou práci do toho. Nechápu. Prostě, ale dobrý, fakt dobrý El Pepe. Aha, jsem tady. Pane doktor, já kašlu. Tak to ti nepomůžu, chlapče, tady vytáhnu medicínu. Pane doktor, rychle. Dělejte, pane, prosím. Dělejte, prosím, dělej. Hej, kamo, to ti fakt nepomůžu, asi máš korunu. Díky, doktor. Paní učitelko, mám korunu asi. Co méleš, jakou korunu? Já jsem říkal korunu. Ty špekáčko, máš rád sladkosti, že? Paní učitelko, ten pan je asi trošku... Co? Buď ticho, ty malej hajzlíku. Teda, cože? Pardon. Pane, proč mluvíte tak hnusně? Tady má... On to také zvládl ještě normálně nadabovat tohle. Ještě takhle dobře, jako fakt, je fakt dobrý El Pepe. El Pepe je si fakt jednička, kámo. Dobře ty. Dejte mu odběr. Olej. Vypadá tak canky, dělám si prdel. Tady máš sežerto. To chutná jako koberec, co to fuj, ty vogo. Pane doktor, asi máme problém, protože on to nechce jíst. Seru, čau. Co to jako bylo? Vy máte asi taky korunu, pojďte sem. Já vás vylečím. Tady máte tu medicínu z příchutí fizz drink, teda koberec. Co to furt je jako... Vážně El Pepe si až srandu, kámo, tady budeš kompovat fizzy drink. Myslel jsem, že jsi fakt lepší člověk. Ne, já jsem dobrý, v pohodě. Fuj, to je hnusný. Co to ty meleš, ty ovce blbá? Tak, a máte karmuha, nemáte být tady bez roušky. Co to jako říkáš? Protože ten doktor je asi Hej, neotvírej se na mě hubu, ty prase blbý. Tady máš Apple z Apple Storeu a doufám, že toho sežerete. Ňam. Serus, čau. Bye! Jo, naše rodiče, kámo, čau. Co tu děláte? Jo, jako, co tu děláte? Jako. Nevím. Paní učitelko, ta ovce je asi blbá, já nevím. Máš pravdu, furt mě... No, je blbá. Ale ještě mě zajímá. El Pepe, no, to se necháme až na konec videa, uvidíme. Ježiš, jo, čau ty rodiči, a co tu chcete, jako? Dejte mi peníze. A mě dejte like a odběr. Pustíte mě. Čekajte se na čísla, ukažte to za Furt mě čísla. někdo otřebuje na tom Instagramu, halo, co se... No rodiče a dospělí jsou tady nemocný, ho. OK, jedu tam, za chvíli jsem tu. Tak jedu, jo, bombardiro, krokodilo. El Pepe. Čau ty rodiči, já jdu vás vylečit, všetky. Ježiš, rodičové, vás je tu tolik. Fuj, to chutná koberec, fuj.
Já jsem učitelka, ale tohle mi taky nechutná. Bože můj. Ale to fakt koberce nebo co jako. Jo, jako, mě to taky nechutnalo. No, jako by jo, no. Počkej, teď nevím, se mi zdálo, že najednou ta Pepa, pardon, Zdina, tady to není prostě Pepa, Zdina, to je asi jeho vlastní parodie. A on má jiný hlas než předtím měl, ne? Protože tam měl trošku jiný, se mi zdá, že se to moc úplně neudělal dobře, ale Pepe. To bys jako fakt vyleč, jako udělal to lepší, jako fakt. Jako. Dobrá. Ježišmarja. GG chytl korunu. To nic není, víš co, jenom rýma. No, A co to je tím s tím doktorem, je taky nakažený. O můj bože, co to je s ním? Škebedy toilet. Škebedy... Co je, vyratolesti? Surprise, tady máme překvapku pro tebe, hej, kámo. Kámo, banány, Tu máš jako tady máš banány. postele, ty. Hihi, dám ti tady tu kobercovku, tady máš do hubí. Chudná ta kobercovka, co to jako je, jako. To vymyslel, kámo. Hihi, Hihi, karma, kámo, jako. Dej odběr. Dej odběr. Dej odběr. Dej odběr. Dej odběr. Aha, to je jeho konec, jako to je konec tohohle videa, nebo co? Si mi děláš srandu, jo, Pepe? To znamená, kam má tady naskočila takováhle reklama. Proč si tady dělal takovou reklamu, jo, Pepe? No, tak vidím, tak tohle asi bude konec tohoto videa. Protože to už se asi jinak nastavit nedá, to je asi prostě normálně konec. That's the end. A jak tak vidím, tak tohle asi bude konec normálně, takže děkuji, že jste sledovali tohle video. Normálně dávajte like, odběr a to taky, protože děkuji, že tohle skvělá reakci, kterou vlastně byla první. Nic moc. Bylo to dobrý a další videa a další reakce se čus. Zdar. Ne. Ty fakt zdar. Zdar.